Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. A jak už určitě tušíte z názvu videa, je tady další speciální bonusový kód. Tentokrát se objevil přímo i na hlavních stránkách, takže pojďme se na to podívat a něco málo si o tom i řekneme a jaký vlastně odměny můžeme získat, pokud ho použijeme. Takže pojďme na hlavní stránky. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky a co tady teda dneska máme? Upíři proti vlkodlakům. Kdo by tuto bitvu vyhrál? No zní to hodně zajímavě. A samozřejmě je to zase spojený s halloweenským speciálem. Pojďme se na to teda podívat. No pokud si to otevřeme, tak tady máme spousty informací. Je tady na nás připravená hromada informací, která ale podle mě není tak úplně přehledná, jak by asi měla být. Každopádně máme tady dva bonusové kódy a my si musíme vybrat jenom jeden z nich, podle toho, který straně fandíme. Upírům nebo vlkodlakům. Ano, tady ten epický souboj se odehraje ve World of Tanks přímo v tancích. Máme tady oba dva zvýrazněný kódy, jeden z nich si teda musíme vybrat. A co u nich máme napsáno? Pokud máte rádi měsíční svit, přidejte se k vlkodlakům pomocí tohoto kódu. No a pokud si rádi dáte sklenku krve, přidejte se k upírům pomocí tohoto kódu. Takže opravdu musíme si vybrat, který straně fandíme a podle toho potom můžeme získat i nějaký další speciální odměny. Samozřejmě dneska si tady nějaký z těch kódů aktivujeme. Musím si vybrat, kterou stranu bych chtěl podpořit, který straně vlastně fandím, upírům nebo vlkodlakům. No, za mě to budou asi spíš upíři, ale napište mi dolů do komentářů, komu fandíte vy a který kód použijete. Dál ale tady máme i speciální mise, protože pokud aktivujeme ten kód, ať už vybereme jakýkoliv, ale prostě nějaké aktivujeme, tak se nám tady otevírají speciální mise Zapojte se do války, kde teda odměnově jedna osobní záloha plus 100% zkušeností na jednu hodinu, což je teda výborná zkušenostní záloha. A k tomu ještě jedna osobní záloha plus 50% kreditů na jednu hodinu. Cíle? Aktivujte kód jedné strany. Omezení platí pouze jeden kód na jeden účet. Svoji stranu nemůžete zradit. Takže tady máme ještě zdůrazněný, že opravdu můžeme použít jenom jeden kód. První mise je teda použít nějaký z těch kódů. A už za to je takováhle odměna, tak tohle je super, ne? Tohle je vlastně ta odměna za to, že použijete ten kód, ale zároveň se vám zpřístupní i mise. Nadvláda upíru a nebo nadvláda vlkodlaků. To je podle toho, který kód si vyberete. Podmínky týhletý mise se ale nemění a stejně taky odměny. Odměny jsou přímo překrásný. Jedno místo v garáži, tři osobní zálohy plus 100% zkušeností na 2 hodiny, dvě osobní zálohy plus 100% zkušeností pro posádku na 2 hodiny, jedna osobní záloha plus 50% kreditu na 1 hodinu a jeden bod pro vaši stranu. Takže odměny krásný, místo v garáži, k tomu ta hromada záloh, který se určitě vyplatí. Cílem je odehrát 20 bitev a dostat se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle získaných základních zkušeností. Je to teda jednoduchá mise, kterou prostě splníte jenom tím, že budete hrát, že jo, budete nějakou tu dobu hrát a určitě to splníte. Omezení ale jednou na účet, takže tu svoji stranu, ať už upíry nebo vlkodlaky, můžete podpořit jenom jednou tím, že získáte nějaký ten jeden žeton pro tu stranu. Ty odměny, co jsou tady napsané, získáte už, když tu misi splníte. Nemusí ani vyhrát ta vaše strana. Je jedno, jestli vyhrajou upíři nebo vlkodlaci. Ty odměny, co jsou napsané tady, získáte. Samozřejmě tenhle ten bonusový kód můžete použít už teď, takže určitě pospěšte si a všichni ho použijte, protože už jenom za tyhle ty odměny to stojí a ještě se vám zpřístupnějí tady ty odměny, takže to je super, že jo? Co mě ale překvapuje u tady těch misí je, že se nevztahují přímo na ten halloweenský speciál, na ty MTčka, ale asi na obyčejný bitvy, když tak vidím, že jo? Dostat se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle získaných základních zkušeností, to přeci nemůže být pro ty MTčka, takže to je pro normální bitvy. To je opravdu velmi zvláštní, čekal bych, že tady ten halloweenský speciál se bude stahovat i k tomu. Ale tak aspoň nemusíme jenom pořád jezdit s těma MTčkama, pokud chceme získat nějaký bonusy. No a teďka se určitě ptáte, pokud teda tyhle ty odměny můžete získat, ať už vyhraje jakákoliv strana, co z toho teda vlastně máte, z toho, kterou stranu si vyberete, jestli upíry nebo vlkodlaky? No, odměnu se dozvíme, když sjedeme úplně dolů, protože máme tady napsáno, co z toho budu mít já? Třeba cool styl. Pokud vyhrají upíři, všechny francouzské tanky obdrží styl Černá vdova. Pokud však vyhrají vlkodlaci, bude tento styl přiřazen německým tankům. Nezapomeňte však, že tento styl bude udělen vítězné straně během následujícího týdne. Takže taky nedostanete to hnedka tuhletu odměnu, ale bude to chvilku trvat. Každopádně,
Pokud teda pro upíry, tak to dostanou francouzský tanky, pokud vlkodlaci, tak německý tanky, takže je možný, že někteří z vás si třeba tu stranu vyberou i podle tohohle, jaký tanky hrajou, protože to maskování se jim asi nebude hodit třeba na francouzský tanky, pokud třeba francouzský tanky vůbec nehrajete, že jo, a hrajete jenom německý tanky, tak potom asi vyberete vlkodlaky. Takže i podle tohohle toho si vyberejte, já bych radši to maskování pro francouzský tanky a navíc mě jsou ty upíři takový sympatičtější než ty vlkodlaci. Nevím, čím to bude. No a teďka už, jak ten kód použít, jak si ho zadat. Musíme jít přes tady ten nápis, zadejte svůj kód. Ano, až takhle jednoduchý to je. Když na to klikneme, přehodí nás to na takovouhle stránku, kde už máme uplatnit kód Wargamingu. No a sem si teda zadáme ten kód, který chceme. Já si teda vybírám upíry, no a teďka už stačí jenom uplatnit ten kód a mělo by být hotovo. Počkáme si chvilku samozřejmě a je to, děkujeme vám, kód Wargamingu byl aktivován. No a teď si teda pojďme vrátit zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do strašidelný halloweenský garáže, no a pokud se podíváme tady dolů doprava, tak už tu máme, že jsme dostali ty osobní zálohy za aktivování toho bonusového kódu, další kredity za bitvu a další zkušenosti za bitvu. K tomu nám teda ještě přibyly ty mise, ale víme, že pro MTčko to teda není, je to pro nějaký jiný tank, takže se podíváme třeba na nějaký dvojkový týr, jestli to můžeme plnit i s ním, dáme si mise. A je to tady, podívejte, mise pro tady ten Panzer 38H a je tady ta nadvláda upíru, takže můžeme už teďka začít plnit, dokonce to není omezený ani na týry, což je za mě super, konečně nějaká mise, která není omezená na týry, velký palec nahoru určitě. Rozhodně teda nezapomeňte si tady ten kód aktivovat, podpořit vaši stranu a hlavně napište mi dolů do komentářů, kterou stranu jste podpořili, jestli vlkodlaky a nebo upíry. Já doufám, že se vám tohleto kratší videjko z World of Tanks líbilo a že jste třeba použili tady ten bonusový kód, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady je odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře. Napište mi, pro jakou stranu jste hlasovali, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud máte nějaké dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!